Ale pozor, jestli pojišťovna storno proplatí, rozhoduje datum sjednání. Lidé nejčastěji hlásili vytopené sklepy a poničené vybavení domácnosti. Nehoda se naštěstí obešla bez zranění. Provoz na trati mezi Tišnovem a Řikonínem bude přerušený minimálně do zítřka. Zatím na měsíc, ale pokud lékaře okamžitě neseženou, neotevře se ani v září. Česká republika si letos na jaře připomněla po 31 letech doby komunismu. V pondělí 16. března byl kvůli koronaviru vydán zákaz překročit hranice. Miliony lidí se během jediného dne ocitly v pasti. Jenže to ještě nikdo netušil, co máme před sebou. Protesty v Bělorusku pokračovaly čtvrtou noc v řadě, byly ale o poznání klidnější. I přesto policie zatkla dalších 700 lidí. Celkový počet zadržených je tak nejméně 6700. Stovky lidí při protestech utrpěly zranění a demonstrace si vyžádaly už druhou oběť. Ve vazbě zemřel muž, kterého policie zadržela v neděli. Ministr zahraničí Spojených států Mike Pompeo ráno ukončil návštěvu České republiky. Za krátký čas navštívil Plzeň, setkal se s vrcholnými českými politiky a podíval se i do katedrály svatého Víta za kardinálem Dukou. Slovenský prokurátor navrhl vazebně stíhat tři členy kapely Krátký proces za podporu extremismu. Policie je zadržela v úterý spolu s bubeníkem a manažerem hudební skupiny Horkýže Slíže, která je populární i v Česku. Ve Vysokém Mýtě jen 30 metrů od policejní služebny se odehrálo včera večer drama. Starší muž měl zaútočit sekyrou na dva lidi. Kriminalisté ho dnes obvinili z pokusu o vraždu. Pozůstalí navíc čelí útokům neznámých lidí, kteří zakládají falešné peněžní sbírky. Dva nejlepší fotbalisté světa by se tak sešli v jednom týmu. Dnes se zaměřila na vnitřek. Podle výbavy a chování policejního týmu bylo patrné, že prohledávání zahrady skončilo.